Evropská unie by mohla být první na světě, kdo nastaví pravidla pro používání umělé inteligence. Včera se na předběžné dohodě shodly členské státy a zástupci Evropského parlamentu. Pokud by návrh prošel, mohlo by omezení začít platit za 2 roky. Zákaz používání umělé inteligence při rozpoznávání obličejů ze strany bezpečnostních složek nebo zákaz hodnocení lidí na základě jejich chování na sociálních sítích. To jsou některá z pravidel, na kterých se dohodli vyjednavači členských států Evropské unie a Evropského parlamentu na 37-hodinovém jednání. Tohle je historický okamžik. Jde o mnohem víc než jen o soubor pravidel. Je to startovní rampa pro začínající firmy a výzkumníky z Evropské unie, kteří se tak stanou globálními lídry v oblasti umělé inteligence. S návrhem omezení rychle se rozvíjející technologie předběhla Evropská unie, Čínu i Spojené státy. Právě tam většina technologických firm zabývajících se vývojem umělé inteligence sídlí. I ti sami, kteří za tím vývojem umělé inteligence stojí, tak volají po její regulaci. Ten důvod je jednoduchý. Ta umělá inteligence v poslední době vlastně nabrala extrémně na vývoji. A drtivá většina lidí si nedokáže ani domyslet její sílu a možnosti. Europarlament navrhuje prosadit zákaz sledování lidí s pomocí umělé inteligence v reálném čase s výjimkou hrozby teroristických útoků. Jednotlivé aplikace hodnotí podle míry představovaného rizika. Dneska není problém vytvořit fake news pomocí umělé inteligence, která je uvěřitelná ve všech světových jazycích na světě. Dokáže dokonale napodobit váš hlas, dokáže dokonale vlastně vyrobit vaše video. My jsme s tím dělali nějaký pokusy, kde jsme zavolali zaměstnanci, vypadalo to jako videokol, byl tam šéf a ten člověk tomu uvěřil. Současnou rychlost vývoje umělé inteligence někteří odborníci označují za technologickou revoluci. Zákonodárci ale s novými technologiemi nestačí držet krok. Když se podíváte na průmyslovou revoluci, vlastně, kdy naše svaly na polích nahradily stroje, tak tohle je přesně ta druhá stejně významná revoluce. Jaké jsou současné i budoucí možnosti umělé inteligence a jestli by AI mohla být ohrožením lidstva, to budou i témata zítřejšího diskuzního pořadu za 5 minut 12. Petr Wirt, Televize Nova. V posledních týdnech jsme zažili bouřlivý vývoj v oblasti umělé inteligence. Zemětřesení v nejznámější světové společnosti OpenAI otevřelo otázku, zda její experti nepřišli s něčím, co už lidstvo ohrožuje, místo aby mu pomáhalo. Co se vlastně stalo a jaký bude další vývoj, to tuší jen pár lidí. Patří mezi ně i Tomáš Mikolov, jedna z největších kapacit v oboru. Působil ve vývojových odděleních Microsoftu, Googleu a pak si ho Mark Zuckerberg osobně přetáhl do Facebooku. V neděli bude hostem našeho pořadu za 5 minut 12.